Jaké jsou tři nejčastější důvody rozpadu vztahu? Statistiky současného moderního světa vypovídají o tom, že každé druhé manželství se rozvede do 3 až 5 let po uzavření sňatku. To je strašně vysoké číslo. A já jsem si nedávno povídala s mladým mužem, kterého právě čekají zásnuby, a on se mě zeptal, tak když už 20 let učíš o vztazích a intimitě, jaké jsou teda nejčastější důvody, proč se páry potom rozchází anebo rozvádí? Jestli vás zajímá, jaké tři nejčastější důvody vidím já, tak poslouchejte dál. Jeden z velmi často zastoupených důvodů vnímám v tom, že jsme přestali ctít takzvanou polaritu mezi mužem a ženou. Že nějakým způsobem předpokládáme, že ten druhý bude prožívat, myslet, cítit a fungovat podobně jako my. Což logicky nemůže nikdy úplně platit. A neplatí to mezi jakýmikoliv dvěma lidmi, protože každý z nás máme za sebou jiný životní příběh, jiné životní zkušenosti, jiná očekávání. A současně vnímám, že je i mnoho přirozených rozdílů v mužském a ženském prožívání. To, jak myslíme, to, jak cítíme, to, jak komunikujeme, to, jakým způsobem se otevíráme v oblasti sexuality. A velmi často to, co startuje ženy, není to, co startuje muže. A my partnerovi většinou s láskou dáváme to, co bychom si přáli sami pro sebe. A tam vzniká mnoho nedorozumění. Je to ano v oblasti sexuality, a k tomu se ještě dostanu za chvilku, tak je to i v té každodenní komunikaci, kdy třeba žena řekne, přijdu za chvilku, nebo jdu jenom pro jabka a za pár minut jsem zpátky, a vrací se po hodině s plným košíkem, kde je spousta dalších věcí a jabka často i zapomněla. A ten muž si říká, to ona snad jako lže, nebo co? Ale ona nelže. Ona ve chvíli, kdy odchází, tak si myslí, že tam bude pár minut a má jinak nastavený systém prožívání, takže se úplně zapomene. A je tady a teď. A to je velmi, velmi femininní. Zatímco maskulinní je být zaměřený, všechno ostatní vytěsnit. A tuhle kvalitu často vidíme i doma, kdy třeba žena se diví, jak je to možný, že on je tak zabraný do práce, že si nevšiml, že já nevím, nám v rohu hoří, nebo že dítě se topí, nebo něco podobného. Ale tam ten maskulinní svět je opravdu nastavený na takové zaměřené vnímání jedné věci a opravdu často dokáže krásně vytěsnit zbytek. A my se tady často pak s partnerem hádáme, máme pocit, jak je to možný, vlastně na něj klademe ta očekávání, že by měl či měla fungovat podobným způsobem jako my. A je to škoda, protože v polaritě a v té různorodosti je i velká síla, díky které my máme mezi sebou víc přitažlivosti, víc jiskry a navíc se můžeme krásným způsobem doplňovat. Když to, že jsme jiní, nebereme jako slabost toho druhého, že on třeba není v něčem tak rozvinutý jako my, a naopak dokážeme využít to, v čem je silný on nebo skvělá ona. Tak to je téma polarity. Polarita je obrovsky důležitá pro partnerskou přitažlivost. A tady jdu na druhé velmi silné téma, které bývá důvodem pro mnoho partnerských trápení a ve výsledku pro mnoho rozchodů a rozvodů. A to je oblast sexuality. Je to obrovský balíček a velkou chybou je, že my často pořád ještě nedokážeme o intimitě mluvit i s tím nejbližším člověkem, jako je náš partner. Je to pro nás těžké vůbec rozpoznat a pojmenovat to, co cítíme, to, co potřebujeme, to, co si přejeme. A jsme v této oblasti často i takový zranitelní. A tak stále znovu a znovu dochází k takovým situacím, jako že třeba, já nevím, muž v pokročilejším věku už najednou nemá takovou erekci, jako mýval dřív, a nemá chuť na sex, protože je přepracovaný, a tak partnerku začne odmítat. A ona ho vždycky tak nějak hezky pohladí a doufá, že z toho něco bude. A on, mám teďka moc práce, třeba, jo.
A teď té ženě se často v hlavě rozjede spousta scénářů. Jak je to možný? Má někoho jinýho. Já už se mu nelíbím, už nejsem dost atraktivní, visí mi prsa, jo? Teď se tam rozběhnou ty příběhy a jeho příběh je třeba nebude mi stát, tak se radši do ničeho nebudu pouštět. A tohle je tak často zastoupené téma a většinou o něm neproběhne v páru ani slovo. Jo? Takže tam na jedné straně jsou obavy, na druhé straně jsou obavy, je to nekomunikované a vzniká z toho spousta zranění. Ale to už jdu i k jádru pudla. Protože to, co většina z nás ve vztahu zažíváme na začátku, když máme štěstí, jako něco, co jde samo od sebe, jo? Že tam máte přitažlivost, je tam vášeň, v sexu to frčí a mnoho párů začíná třeba i tímhle způsobem, kdy ta sexualita je živá, šťavnatá, úžasná a pak se to po pár měsících nebo nejpozději letech změní. Často se to mění s příchodem dětí, mnohdy i dřív. A my se pak v tom vztahu snažíme nějakým způsobem jakoby třeba nakopnout tu původní sexualitu a často to nejde. A proč to nejde? Protože v dlouhodobém vztahu potřebujeme využívat jiné principy milování, které dovolí, aby to milování zrálo, aby šlo do větší hloubky, aby šlo do větší intenzity, aby tam ve výsledku bylo mnohem víc vášně i mnohem víc lásky. Ale my k tomu potřebujeme využívat, jak jsem říkala, jiné principy v milování. Naše pozornost jde jiným směrem. Naše doteky mají jiný charakter. A to my v tom našem poli společenském tak často nevidíme. My vidíme sex, který je postavený na vášni, takové to určité strám ze sebe oblečení, z tebe oblečení, nemůžeme to vydržet. Ale vědomé milování, o kterém mluvím, stojí na úplně jiných principech. A přitom je to za mě jako doslova záchrana a prohloubení intimity v 80% dlouhodobých vztahů. Jo? Že to je o změně úhlu pohledu na sex. Takže intimita a nesoulady v intimitě, pocit studu, pocit nejistoty, zranitelnost, nejsem atraktivní, nejsem dost dobrý, nejsem dost dobrá. Jo, všechny tyhle věci obrovským způsobem oslabují vztah a my často o těchto tématech nemluvíme, je to obrovská, obrovská škoda. A nebo když už uděláme pokus o tom mluvit, tak to třeba bývá nepochopeno na druhé straně. Takže tady, tam je obrovský potenciál pro velkou, naprosto zásadní změnu ve vztazích. Sexualita jde ruku v ruce i s emocemi a když se snažíme své pocity potlačovat, potlačíme i svou sexualitu. Tohle platí zejména pro ženy a i proto se tolik žen může jevit, že jsou takové jako chladné, vlažné, a nebo se sami trápí, že ze sebe nedokážou vykřesat tu chuť, tu vášeň. A je to proto, že v sobě dlouhodobě potlačují své emoce. Ať už proto, že se to naučili v dětství, anebo proto, že se to naučili s partnerem, kdy on nezvládal a nevěděl, co má dělat, když je to žena smutná nebo vzteklá a tak dále. A pak jsem chtěla zmínit ještě jednu oblast a to je zkrátka a jednoduše to, že mnohdy se zalekneme té určité nepohody ve vztahu, že tam najednou je neporozumění, že tam najednou je bolest. A protože dnes máme tu svobodu nebýt ve vztahu, kde nám není dobře, tak té svobody často využíváme až moc. A zejména, když je ten vztah mladý, a pozoruju to o něco častěji u mužů, kdy ten mladý muž je s dívkou a pak ona právě začne být trošku protivnější, emocionálnější, začne mu něco vyčítat a on to nechápe, proč najednou bytost, kterou on tak miloval, je najednou na něj tak hnusná. A řekne si, aha, tak to není ta láska, prostě to tak vypadalo, ale spletl jsem se. A vyloženě to vyhodnotí, jakože takhle přece láskyplný vztah nevypadá a takhle tomu i věří. A jde hledat dál. A většinou se mu něco podobného ale stane i v tom druhém a třetím vztahu. Jo? Takže ono je to o tom, nezaleknout se těch chvil, kdy je to takové temnější a bolavější a zjistit, OK, takže i ty partnerské vztahy sebou nesou tohle. A my, pokud chceme jít do větší hloubky,
tak potřebujeme jít ne od sebe, ale skrz. Tohle pochopitelně platí pro vztahy, které jsou zdravé. Jo? Nemluvím o vztazích, kde je manipulace a jakýkoliv druh tyranie, fyzické, psychické, to ne, tam jako vemte nohy na ramena a úprk. Ale pokud je to vztah, který je v jádru zdravý, ale najednou narážíte na ty emoce a máte tichou domácnost nebo se hádáte, nevíte kudy kam, tak za mě je často užitečné pochopit, že se toho nemáte tolik bát a že je cesta skrz. Jo, že když je nějaký konflikt a třenice, tak to není o tom otočit se k sobě zády a nemluvit spolu 3 dny, ale i když to bolí, i když je tam zranění na jedné či druhé, zpravidla obou stranách, tak znovu a znovu hledáme tu cestu k sobě. A to, co vám říkám, to není žádná teorie. To je velmi, velmi pevně ukotveno v praxi. A nejenom moji životní praxi, ale já už 20 let provázím lidi ve skupinách. A obrovskou, velmi silnou částí mojí práce jsou právě páry. Práce se vztahem, práce s intimitou. A ty principy, které pojmenovávám, jsou něčím, co nádherným způsobem funguje pro transformaci partnerských vztahů. A opravdu, jako to jsou obraty o 180 stupňů na mnoha místech, kde jenom ti dva zjistili, aha, my jsme prostě jenom spoustu věcí nevěděli, my jsme jenom nevěděli, jak na to. A když zjistí, jak na to, tak se najednou obnoví a posílí ten obrovský proud lásky i vášně, o kterém oni mnohdy už ani nevěřili, že tam něco takového může být. A zatímco určitě neříkám, že byste se každého vztahu měli držet zuby, nechty, prostě se stane, že se určitý vztah uzavře a vy potřebujete jít dál, i když to bolí, tak je lepší se oddělit, ale za mě vždycky stojí napřed vyzkoušet všechno. Udělat maximum pro záchranu toho vztahu, zkusit něco nového, zkusit nový přístup, jinak komunikovat, jinak zacházet s emocemi, zkusit nový přístup k sexualitě. A když vám tohle všechno nefunguje, tak si potom můžete říct OK, prostě jsme pro to udělali maximum, nejde to, jdeme od sebe. Ale napřed bych řekla, vyzkoušejte to, protože já sama jsem byla svědkem mnoha a mnoha vztahových zázraků, totálních vztahových obratů. A pokud je to téma, které vás zajímá, tak já bych řekla, neváhejte a přijďte na retreat pro páry, což je víkendový kurz, nebo teď zanedlouho za týden máme prodloužený víkend, co děláme vždycky jenom jednou za několik let, takže je to takový výjimečný formát, kde máme současně ještě obsah navíc proti běžnému retreatu. Současně chci říct i těm, kdo už jste s námi byli na retreatu pro páry, neváhejte si ten retreat i zopakovat. Jo? Já často slyším od lidí, bylo to naprosto hustý, prostě tolik lásky, tolik vášně, to jsme nikdy v životě neměli. Ještě jsme z toho žili další dny nebo týdny a pak to tak nějak vybledlo. A já bych řekla, tak to pojďte znovu osvěžit, protože ono to trvá, než si vytvoříme nějaký nový návyk v životě, tak to stojí určité úsilí a připomínání si toho, co chci žít jinak. Takže my logicky, my máme návyky, vztahové návyky, komunikační návyky, emocionální návyky, sexuální návyky. A když máme návyky, které nám nefungují, a potom přijedeme na kurz, tak tam najednou trénujeme návyky nové. A ty pravidla fungují. A vytváří najednou úplně nové klima v tom vztahu. A jak přijedeme zpátky domů, tak chvíli ještě můžeme na setrvačnost žít těmi novými návyky, ale pokud nejsme dost pozorní, tak se mohou znovu objevovat i ty návyky, na které jsme byli desítky let zvyklí. A to není nic špatného, není to nic, za co byste sami sebe měli nějakým způsobem odsuzovat. To je velmi, velmi přirozené. A ten princip je, že zkrátka vím, že se to děje, vím, že je tady ta tendence, a vědomě jdu proti tomu. Jo? Vědomě zasazuju ty nové návyky do svého života. To je úplně u všeho. Jo? Pokud jste zvyklí pít kafe a najednou se rozhodnete, že nebudete pít kafe,
tak se vám milionkrát stane, že budete mít chuť na to kafe a nedáte si ho. A tak jako i ve vztahu to může vypadat tak, že budete mít milionkrát chuť se pohádat, říct něco, ale prostě už víte, že to nikam nevede, no tak to prostě najednou neřeknete. Ale bude vás to svrbět na jazyku, jo? A takhle to chvilku trénujete a po nějaký době už vás to ani nenapadne. Tak jako toho, kdo pil kafe, najednou už na to kafe vůbec nemá chuť a dokonce třeba si říká, ne, to nemůžu, to by mi bylo špatně. A zrovna tak i vy ve vztahu najednou cítíte, ne, tohle fakt říct nechci, to by nám bylo špatně. Takhle to funguje s integrací nových návyků a je úplně v pořádku, že je tam určité období, kdy si je potřebujeme znovu a znovu připomínat. Takže všem, kdo nějakým způsobem řešíte vztah a chcete ho zlepšit, tak vám ze všech sil držím palce a určitě budu moc ráda i vaší průvodkyni, ať už na živém kurzu, a nebo můžete využít i formy online kurzu pro retreat pro páry, ať už ve virtuální podobě, anebo jako online program Tajemství šťastného vztahu. Mějte se krásně, budu i ráda, když tohle video pozdílíte dál, protože já osobně jsem přesvědčená, že ty tři oblasti, o kterých v něm mluvím, se týkají obrovské spousty dvojic, které často neví kudy kam, ale přitom to, co řeší, není nic dramatického, není nic zásadního. A dramatické to začne být ve chvíli, kdy dovolíme, abychom se skrz to víc a víc vzdalovali až do úplného rozpadu vztahu, což často ale znamená už i rozpad rodiny a to bolí. Kdo jste tím prošli, tak asi i víte, jak to bolí. Současně to pro někoho může být úleva, ale pochopitelně mnoho z těch, kteří prošli rozpad, rozvod a najednou střídavá péče a spousta emocí, která se vynoří úplně novým způsobem, tak víte, že to není úplně jednoduchá věc, že to není vždycky takový jako jednoduchý střih a začínáme na novo někde jinde a že stojí za to udělat maximum pro to, abyste to rozpadání řešit nemuseli. Děkuju, kdo jste dosledovali až sem. A pokud chcete víc inspirace, můžete se přihlásit i na můj YouTube kanál, kde pravidelně přidávám inspirující videa. Někdy to jsou odpovědi na otázky, někdy to je nějaké téma, které mi přijde, že bych měla sdílet. A můžete se tam zapsat k odběru, abyste dostali notifikaci o každém dalším videu. Mějte se hezky a budu se těšit opět na viděnou.